stačí, když tak tady času mě, jo, když tak, jo, já to budu chytat. Oh!
Hazmobil se podívejte na live stream, stáhněte si aplikaci a mrkněte se, jestli vysíláte. Jo? Já musím najít někde dobré čtyři, já jsem byl mě za půl, pomohli asi. No. Cože, když je tam? No. No. Ano, yes, yes, ano. Jo, dobrá. Já teď nemůžu, protože mám trošičku problémy s vysíláním, že jsme měli spoždění s vlakem. Jo, tak já když tak já to zkontroluji, kdyby bylo něco na pohádku, tak zavolám, jo? Tak jo, na vysvá. Thank you.
Thank you.
se vám ukazuje na červené krabičce. Ale řekněte mě, co jste... No. No a co je tam dál napsat? No ale tak golíve musíte dát. No, tak to dejte a mělo by se ho spustit a muselo na to začít říkat a vysílat. Nevysíláte, já jsem se díval teď na mobilu. A co to teď píše ta krabička? Jo? Dobrá, já zkontroluji a zavolám, když tak. Jo? Tak jo, na skles. Alexi, vemčej se nikdo, nevětší na dvoje! Koupi sklita, hrej! Radši! Že to v pohodě. Tak jo, naschle. Thank you.
Ono to půjde!
Thank you.
hráči! Nekvecejte! To horvaní! Nekvecejte a hrejte! Thank you.
Thank you.
Kučinu za to prasa je! Ti to prdele u šak! Joj! To ne misliš važnje! Dajte ovo, gdje mi ti prapote poruka? Peťo, že si mu to vytopil před nos! Odhoď se, jinak bude poslouchat. Pojďte na to, pojďte na to. Pojďte na to, pojďte na to. Pojďte na to, pojďte Thank you.
Příště.
Thank you.
Nebyli vesel! Dál! Dej to! Až to nedáš, kurva! Thank you.
Thank you.
půlka. Tam už to vidí rok, já bych ještě vydržel, no se chci čůrat. Nevím, kdo tam kopal zezadu do toho. Jo, ta bílá
sám kopala. Je to na videu. Pojď se podívat. Jo. Už to odpískej. Tak si ho pak pust na internetu. Já to mám v detailu. Thank you.
Ježiš, nechto odmůžte, jo.